Ahoj, opět se hlásí Dr. Z s dalším videem z Little Inferno. Máme tady Little Inferno beta verzi. Počkej, beta verze, ježišmarja. Beta verze byla z katalogu nebo nebyla? Beta verze byla z katalogu, no vidíte to. Tady bude nějaký kombo na to určitě, ne? Nebude? Co to, ježiš, tady máme zase komb. Na ty starý jsem zatím nepřišel, to Generations, to mi fakt dělá problémy. Nejhorší je, že vy budete určitě psát v komentářích a Generation combo je to, je tohle a to je tady Freaked Out combo je tamhle to a zombie je tady to, jenže ono je to všechno přetočený, takže si to sice přečtu, ale už s tím nebudu moc nic udělat. Tak, World of Goo, Airplane Mode, Underwater, Meta combo, Pixelated, Japanese combo je jasný, ne? Sushi. A ninja. Já jsem 75 letáků. Sushi a ninja. To je jasný. Co, proč tady mám tohle? Proč jsem to objednával? Vidíte, já mám sushi a ninju. Aha, já jsem objednal už ninju, tak to je super. Ninju už nemusím objednávat. Tohle se zatím pálet nebudu, protože to bude asi nejspíš nějakým kombu určitě. Uvidíme, vyzkoušíme. Takže sushi. Chuťa! Uťatba! Dobrá. Japonský kombo. To je paráda. Tak, Brains ahoj haja. Jo, tohle jsem vlastně dělal. Ne, tak potřebujeme ninju a potřebujeme to piráta. Že jo. Takže ještě jedno ninju. A jednoho piráta. Tak. Pavouka si tady vezmeme. 9 zlaťáků pavoukovi, no to je krásný. Tady 18, no to je paráda. Popřemýšlím ještě o nějakém dalším kombu. Co pak tady máme? Pixelated. Zombie Garden. Freaked Out Food. Vyděšený jídlo. Nebo... Nemusí být jako... A jo, vyděšený jídlo. Freaked Out Food. Co by to tak mohlo být? Freaked Out Food. A jako ty cereály vypadají docela freaked out. Nebo houby. Ta ryba taky vypadá docela freaked out. Hele, máme nový katalog. Ale co potřebujeme ještě koupit? Malé galaxie. Nebo prťavé galaxie. Mrňavé galaxie. Wow. To je zajímavý. Tak dobře, tak máme piráta, máme zombie a čeká se na ninju. Ninju si koupíme, už nebudeme čekat. Huďa! Ahoj, boj! Ahoj! A máme kombo. Paráda. Johoho! To jako už zhořeli? No proto. Z těch potřebu taky prachy, ne? To mi musí ještě vypadnout. Co? Ne? Tak, no proto. Ještě něco tam ale chybí. Zombie Garden bude docela jasná, ne? To bude zombie. Musím koupit. A něco jako se zahradou. Gravity Boy. To je dobrý ksicht. Zombie Garden. My máme Clumpy Bota, Garden, zahrada. Něco, co má v názvu buď to Garden, nebo to má co do činění se zahradou. Že? Ono těch... A nebo to může být i v popisku, může být zmíněná zahrada, si myslím. Protože ty konotace tady jsou různý. Ty konotace tady můžou být různý a... některé ty věci můžou jako na první pohled spolu nesouviset, ale když se nad tím člověk zamyslí, tak to třeba dává smysl. Jsem myslel, že to bude ten Eager Bunny Plush.
Garden, garden, garden. Co by tak mohlo být se zahradou? V prvním katalogu, že by... Tady nic není, co by bylo se zahradou. Tady jsou ty semena, že jo, myslím, že... A to jsme zkoušeli už. Banka televize, no třeba je taky něco ještě v novém, že jo, v novém katalogu, ale Pixel Pixely, pak je tam ten Pixel Pixelady, tak máme Pixel. Tak jako myslím, že v kombu s názvem Pixel Pixelady musí být tohle co, Pixel. Otázka je, že co by tam bylo pak dál? Puzzling Adventure Combo, World of Goo, Airplane Mode, Underwater Combo, podvodní kombo by možná bylo jako ryba, ne? A papa. To jsem zkoušel zombie a semena. Nevím, zatím to tady dáme ty tajný galaxies. Oh, mě to bere moji betu. Ne, mě to zapálí betu. Tak. To si chceme nechat přece otevřený. Jo, ono to má samozřejmě silný gravitační pole, že jo? Co když se spojí galaxie? Wow. Au. Jo! Bylo to ono. A vidíte to, ty konotace jsou tam různý. Ona ta diskete začne vytvářet pixely, tak k tomu přidáte pixely a dělá to ono. Takže, wow, ok. Musí člověk úplně... Je to meta, úplně jiná meta. Rosy combo. Underwater Airplane Mode. Co by mohlo být Airplane Mode? Ještě jsme teda nekoupili chlapečka, tak musíme koupit chlapečka. Airplane Mode. Jsem si říkal něco takovýhleho, ale to je blbost, že jo. Airplane Mode. Chimney Stuffer. Totally Recalled Toys. Snooty Foodie. Snooty Foodie, tady musí být to Freaked Out Food. Přece. Freaked Out Food. Snooty Foodie. Tady je first person shopper. Tady je další vejce. Miss Hexopus. Voda. Aha. Tu rybu jsem koupil, nekoupil. Na to jsem zvědavý, jestli to bude ono. Blub. Aha! Vždycky chvíle napětí, jestli to je ono, ty oči. Tak od koho nám přišel dopis? Pan v balónu. Pan Rosnička. Hují! Mraky krouží. Dělá se vítr. Ale tento vítr nefouká. Na východ nebo na západ. Na sever nebo na jih. Fouká nahoru. Zůstejte v teple. Tam dole, hehe. Z balónu se vám hlásí nad kouřovými mraky, nad městem pan Rosnička. Já jsem úplně zapomněl, jaký jsem udělal hlas, takže to necháme úplně asi nějakým neutrálním hlasu. Tak... Tohle z toho, ježiš, minutu, tyjo, to je strašný.
Musíme vymyslet zase nějaký kombo ještě. Airplane, World of Goo, Puzzling Adventure combo. Puzzling, dobré, tak to bude nějaký puzzle, že jo. To je jasný. Freaked out food, to mě fakt ještě vadí. Wake up, wake up, wake up, wake up, tyjo. To wake up. Můžu si koupit novej? Můžu si koupit novej, no teda až budu mít peníze. Stávat. Já si furt myslím, že tam bude ten budík, to je jasný, ten budík. Ale co tam bude druhý, jo? Jo? Co je něco, co nás může zbudit? Třeba tahle starší. Ale zkusíme to. Ono to může být taky spojení, že jo, že ona dělá stejný bordel, jak ten budík. Že nás to zbudí. Seriály jsme... Nebo tohle vlastně. Smoke detector. Sakra. No jo, smoke detector. Chlapečka. Když ten je... To je fakt otřesný tohle. Promiň, chlapečku. Ježiši Kriste. Ono je fakt hrozný, že ty postavičky jsou živý. Pět známek, ty bláho. Ale zkusíme to takhle. No, není to ono. To není ono. Tak to se nepovedlo. Tak zkusíme ještě ten budík, ten bude rychle. Můžeme si koupit nový katalog, no nemůžeme, nemám prachy. Musíme zapálit, musíme zase nakoupit nějaký věci, musíme to zapálit. No, World of Goo, hele. Goo Ball Pack, tak to je jasný, že... ty tam budou. A teď World of Goo, World, jako svět. Tady to může být na tu hru, že jo, to znamená, ta hra byla plná takovýho toho oleje, tohoto, co jsme... Počkej, tak vlastně já mám tohle, tak to bude možná ono. Tak zkusíme teda ještě ten budík. Postavíme ho takhle hezky. Tady paní Valkýry, ale to nebude ono. Ale to je jasný, to není ono. To byl jen takový výstřel do tmy. Co by to mohlo být? Toaster? Zkusíme toaster. Zkusíme toaster, protože taky má co dělat se snídaní, se stáváním. Kávu jsme zkoušeli, já myslím, že jo. Cereálie, to už nemám místo na to. Co by tam mohlo být tady odsaď? To asi ne. Boss, asi ne, gentleman. Au, puzzling adventure. Haha, adventure doll. A little puzzling. Ho, hint, wink. A puzzle, takže to je on. To je on a puzzle. Puzzle. Nějaký puzzle. Co je napsáno někde puzzle? Letter blocks, ne? Ne, puzzle. To byla nějaká puzzle. Da, building blocks, ne? Jsem slepej nebo blbej? Jsi v obojí? Možná tohle? Že by tohle? A nebo? Ne, to je... Bude tohle, tyhle dva? Asi jo? Hele. Uvidíme, vyzkoušíme. No, už prosím tě přestaň, paní Valkýrie. Děkuji. Bravo! Wow, to se nám to nějak rozhořelo. Jo, wow, hej, to byl lítající pavouk. To byl pavouk z vrtulí. Wow, ok. Dobře, tak co potřebuji vyzkoušet? Já nemám budík, sakra, proč nemám budík? Hele, tady je dokonce ten obrázek toho. Že by
je blbost. To musí být nějak jinak přece. No ale ty kuličky malý tam určitě... Proč tady mám tohle z toho? Co tady dělají tyhle z ty? Jo, oni jsou do toho vlastně. Jo, už vím, do toho mixéru nebo co to je. Dobře, jinak. Potřebuju ten budík teda. A gentlemana. A tohle zkusíme, na to nemám místo samozřejmě, dobře. To zombie tam mám proč? Zombie garden, no na to jsem ještě nepřišel teda, co by tam mohlo být. Tak hele, kašlem na to, protože tam dáme jak kafe, tak toaster a uvidíme. Ale... A kafe a budík. Teď jsem zkoušel kafe a budík, ne? Neskoušel. Ale... Freaked out food. Kafe. Kafe. Toast. A co ještě? Kafe, toast a co ještě šílí? Tohle? Kafe? Toast? Navíc už nemám malé místo, ale cereálie? Ne, nemám místo. Cereálie tam budou. Cereálie tam musí být. Ale je tam kafe, toast určitě. Kafe, toast tam, to tam patří do toho. Takže máme další kombo. Super, teda skoro. Puzzling Adventure. Akorát nevím, jestli tady ty Tetris k tomu nějak jako jsou, nebo nejsou. Asi ne. A jsou! Ale ty jo, my jedeme, my frčíme, my válíme. Paráda, dobře. Takže máme kafe. Musíme cereálie. Co když to nejsou cereálie, co když je to něco jiného? Co by to bylo jiného, ale... Ryba možná, ale tam jako nevyšiluje nějak. Ta nějak nevyšiluje. Hele, kupíme nový katalog hlavně. Guide to Stylish Living. No to je krásný. Si koupíme už nový věci rovnou. Nemáme místo, dobře. Tady to aspoň necháme dohořet, protože... Tvá, to je docela fajrung, jako. To je docela fajrung. Máme kafíčko. Cereálie, to by taky mohli vyšilovat cereálie, ne? A tohle, a bude Freaked Out Food? No, podle mě to kafe a toast určitě je, ale nebude tam, nebudou tam ty cereálie. Ach jo, co tam bude? Marshmallow! Marshmallow? Že by marshmallow? Možná marshmallow. Vlka tam dáme, to nepotřebujeme zatím. Vě, dobře. Dík. Máme tři marshmallowny, tak můžeme najednou zkusit, jestli... Jo, to je ono. Co teď dělá ten zub, pro boha? A ručička. Koupíme si to, dobře. Kafe, toast a marshmallow. A máme combo Freaked Out Food. Jo, paráda. Luxus. Dobrý. Tak to jsme se hezky odpíchli zase dál. Ty bláho, se nám toho zase otevřelo. Splním něco. Lolky ty ještě furt ty bláho nemám. Ach jo, Zombie Garden. To Zombie Garden mě fakt fascinuje. World of Goo taky. Airplane Mode. Meta Combo. Rosy Combo. Howl at the Moon. Howl at the Moon je primitivní. To je jasný, Howl at the Moon. To je tohle. A kde máme měsíc tady? Tohle. Tady si koupíme rovnou ještě další věci.
nemáme místo. Zombie garden, já potřebuju to zombie garden. Co tady je? Oil painting. More colorful and vibrant than the real person. Tady byl secrets. Modern lamp. Russian nesting doll. Miss Nancy, perhaps she'll die. garden. Zombie garden. No, ona to nemusí být jako zahrada, jako kytičky, stromičky a tohle ne. Ono to přece, co je na zahradě ještě? No počkej, jednak... tak na zahradě jsou svět... Nemáme tu, nemáme... nějakou sekačku na trávu nebo něco? Ty tam byly přece v té hře. Plants vs. Zombies, že jo? Nemáme nic takovýho. Uvidíme. Měsíc ještě nemáme. Nechci, tady zapálíme tuhle tu knížku hrozných tajemství. Zapálíme paní Nancy. Paní Nancy, jak se vám daří, paní Nancy? Trošku hoříte, paní Nancy. Paní Nancy tady má mušky s nídou. Paní Nancy je trošku... Lach. Fuj. A tady máme... Ne, ono se to... ne, fuj. Jo. Naštěstí se to... Ale jo, já chci ale stáhnout dolů ten pitomý měsíc, tak... Dobrý. Zombie garden, co to bude? No, co to bude, na to se budeme muset počkat ještě asi do dalších epizod, protože teď mě nic nenapadá a teď už je taky na čase to dneska ukončit, takže já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z Little Inferno a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.